I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Tak, nám došel balíček zase z HM-ka, protože ještě jsem našla nějaké věci, které bych chtěla doobjednat. Tak vám to jdeme ukázat. První tady mám takovýhle topík s takovým tím vykrojeným výstřihem, nebo nevím, jak se mu říká, ramínkama. Takový růžový. Pak jsem vzala tady tento ještě v takových proužkách. Doufám, že mi budou slušet, no ještě uvidím, takový jsem nikdy neměla. Pak jsem si vzala tady to bílý tričko, který úplně zbožňuji. Já už jsem ho kupovala jedno, myslím, teďka na jaře. Ale prostě, jak ho člověk nosí často, tak ta bílá je hnedka škaredá. Takže jsem si vzala ještě jedno takhle, toho druhý si nechám na doma. A jako poslední tady mám tady ten stojánek na kuchyňské utěrky. Je hrozně hezký, nějaký kovovej a vypadá fakt super, takže mám radost. A to je asi teda všecko. Já jsem vám chtěla ukázat teda na sobě ty topíky, co jsem si koupila. Tohle je teda ten proužkovaný. Fakt se ví krásně, líbí se mi, jak dělají tady ten dekolt, takovej zase zajímavější než to, co nosím obvykle. Takže jsem si vzala teda tady ten proužkovaný béžovej. Potom jsem si vzala tady ten růžovej, tak ten taky vyzkouším, růžovej. To se mi líbí, tady ta růžová strašně, že je taková jemňoučka, taková holčičí. Myslím si, že třeba zrovna tady k těm modrým gatím vypadá tak super, takže tohle. A jako poslední teda tady to moje klasický bílý tričko, tak já ho tohle není vyloženě topík, to už je klasický tričko, takže to je na většinou. Tak zastrčím. Tak, no a tady to úplně miluju teda. Úplně mi líto, že ho nemají ve více různých barvách, třeba nějaké takové té růžové nebo proužkované, mají jenom tady to černý a pak nějaký hnědý a ty už se mi teda moc nelíbí. Ale tohle je perfektní, úplně miluju ho. Takže tak. Tak já vás zdravím u nového vlogu. A mně se teď stala úplně neobvyklá chvíle, nebo neobvyklá situace. A to je ta, že mně usly obě děti. dopoledne. Je 14:30, což teda jako už je taková hrana, protože nejpozději, kdy je potřebu pak zbudit, je 14:30, ale furt je to třeba, dejme tomu, tu hodinku. Ale hlavně spí oba dva. Jako tohle, Emčata už třeba rok po obědě nespí. Nebo odpoledne. A oni dneska usnuli oba. Takže zázraky se dějí. Já si jdu vypít kávu. A nebudu dělat vůbec nic. Mám tady horu nádobí. Ale já prostě využiju toho, že obě děti spí. A půjdu si lehnout s kafíčkem a odpočívat. Jako mám z toho neskutečnou radost, protože fakt tohle se mi nestalo už ani na půl. Takže jdu si to užívat. I
picture of you. I could talk to you for hours, and we'd stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. Dneska je, mám pocit, pátek. A my jsme dneska měli takový docela hektický den, protože ráno jsme chtěli jet do města, ale začala strašně pršet, byl úplně mordor. A takže jsme tady hodinu a půl skysli, dívali jsme se na pohádku. Pak jsme teda dojeli do města, jeli jsme vyzvednout nějaký věci, pak jsme šli koupit zmrzliny, ještě jednu, protože úplně milujem, a koupím je na rohlíku. Ale neměli je doskladněný, takže jsme je šli koupit přímo na prodejnu, protože teďka přijela z nemocnice, tak jsme mu chtěli udělat radost a on je má totiž, my jsme mu jeli teďka nedávno ochutnat a strašně mu chutnali, takže jsme mu chtěli udělat radost. Tak jsme zajeli teda pro ty zmrzliny a teď jsem vyzvedla před chvilkou balíček, který mi přišel a strašně se těším, až vám ho ukážu. Akorát teď mi tady za mnou jde Vilda a pláče, tak si ho jdu vzít a pak vám to ukážu. Jdu ukázat teda ten balíček. Já jsem si nakoupila věci na výrobu domácího parfému bez alkoholu, protože poslední dobou mi strašně smrdí všechny parfémy. Mám, je to taky, působí to na mě hrozně chemicky. A mám hrozně ráda čistý přírodní vůně. Takže jsem se rozhodla, že si vyrobím svůj, protože všechny kombinace přírodních parfémů se mi moc nelíbily. Takže jsem si řekla, že si udělám prostě svůj. Takže jsem si na to koupila tady meruňkový olej. Potom jsem si tady na to koupila tady ty dávkovače. Jsou to takový ty, já to otevřu pak, to nebude. No prostě taky ty kuličky. Potom jsem si tady koupila, abych si to měla v čem rozmíchat a nakapat do těch, takže takovou dozičku s kapátkem. No a v ně jsem si koupila teda, můžete vidět, tady pačuli. Nevím, jestli to bude zaostřit. A pačuli. Potom jsem si koupila tady kardamon, podle mě. Ne, to je kafr. Potom jsem si koupila tady je ten kardamon. Pardon, žducha do mě kocour. Prosím tě, co je ty kocoury? Co je? A poslední tady mám, ježíš, počkej, cedr. A ještě mám jeden eukalyptový, ale ten jsem neobjednávala, protože ten mám. A ještě bych si chtěla tam doobjednat vanilku, ale tu jsem na tomhle e-shopu nenašla. Au, ježíš Maria. Takže to bych chtěla, ale uvidím, jak to bude vynět takhle. A buď to bude dobrý, anebo dokoupím. A kupovala jsem to teda na e-shopu Eko Koza. A mají tam právě i návod na to, jak ten parfém vyrobit. Takže jsem zvědavá. Asi to udělám dneska, protože děti už usnuly. Tak to zkusím, ať ho mám co nejdřív. A co ty tady děláš, ty mazílku? Ty seš taky. Zkusit tady první pokus teda. Budu to dělat, potřebujete na to váhu teda, nebo prostě odhad, abyste věděli ty mililitry. Tady mám ten olej, tady mám ty dózy a tady mám teda ty olejčky, takže já jdu na to. Tak, já už jsem teda si svůj parfém dodělala, omlouvám se, už jsem po sprše a akorát nemám udělanou skincare, takže nejsem už tak jako úplně fresh, ale mám teda dodělaný ten parfém. Moje první dojmy. Co bych teda příště udělala jinak? Takže si ty esenciální oleje zajdu vybrat někam přímo do obchodu, abych si je mohla očuchat, protože spoustu věcí, které jsem si myslela, že mi budou vonět, tak mi moc nevoněly. Ale, co je důležitý, tak nesmíte brát vlastně tu vůni, takovou, jaká je v té lahvičce, protože ty jsou strašně koncentrovaný, takže vy musíte počítat s tím, že ta vůně bude trošičku jiná, tím, že ji budete ředit v tom oleji.
Já teď mám už to daný na ruce a ono se vždycky trošku rozloží a jako musím říct, že teď už mi to fakt pěkně voní. Jo, teď už je to příjemný. A on se trošku ještě ten olej tak jako rozleží víc. Jakože je to příjemný, ale příště bych asi fakt zkusila si zajít koupit ještě nějaký lepší ty olejíčky. Protože nevím, proč mají některý takovej zvláštní ocas. Je to takový, že moc nevím, co si o tom myslet. Ale jakoby když už je to... Tak budu jak nějaká fetěčka. Teda fetišistka. Když je to takhle rozložený na té ruce, tak to voní fakt příjemně. Tak uvidím, jak to bude fungovat třeba za pár dní, jak se to rozleží. Ale zatím teda za mě, jako je to příjemný, ale ty vůně některý bych ještě přidala. A jakoby různý, nevím, já bych tam třeba ještě dala vanilku, skořici nebo něco takového teplejšího. A příště bych asi do příštího, když bych míchala, kdyby si koupila jiný olej, který si fakt očuchám. Protože tady ty mi vyloženě, když jsem je otevřela, tak mi fakt jako nevoněly. Až bych řekla, že se mi z nich dělalo špatně, ale takhle, když se rozleží v tém oleji a jejich menší koncentrace, tak je to příjemný. Ale prostě je tam takového, něco mi tam prostě nevoní. Ale když to mám na té ruce, tak už je to dobrý. No, tak za mě takovýhle dojmy a pro příště jsem poučená a zajdu si ty esenciální oleje koupit do obchodu. Tak po 150. Teda znovu opakuji, že jsme dneska se vydali ven na výlet tady k nám do okolí, aby jsme se tady podívali, co tady teda je. Cože, Emi? Ale viděli. A celou dobu normálně tady nejezdí auta. A teď tady prostě jezdí 150 000 aut všude, takže furt uhýbáme. Kočičku jste našli. Protože doma žádnou nemáme. Ahoj. Mazlivá. A ještě jsme takovou ležavou neviděla. To není ležavá, to je mourovatá. Se jí líbí tu višnek, evidentně. To se teda vůbec nebojí. Fibo se bojí. No Fibo jo, a tady tato teda, ta se hodně nebojí. My jsme teď došli dolů, teda dolů, domů. Velda tady spinka, Emča je v ložnici. A prý jsme ušli skoro 10 kilometrů. Jsme dobří. A to je teprve půl druhé. Takže teďka si tady budeme asi chvíli odpočívat. Dáme si kafíčko a míšaře, s který jsem dělala ráno. Tak jdeme na to. Apart and then slowly coming to a halt.
Tohle je vždycky velká zábava, tady ty rozpustné výplně z balíčku. To mi přijde fakt super. Tak, mně teď přišel balíček z Kosibely, tak vám ukážu, co jsem si objednala. Tak, jako první jsem si objednala tady ten tonik s AHA, BHA kyselinama. Já jsem používala od Paula's Choice, ale popravdě mi až tak moc nesedl. A tady tuhle značku mám moc ráda a mám od ní nějaký produkty, a tak jsem si říkala, že zkusím tohle. Protože používala jsem půl roku to Paula's Choice a teda, že by mi to nějak extra dělalo dobře, říct nemůžu. Takže jsem to dala Elišce a místo toho jsem si teda objednala tady tohle, tak to vám pak dám, jak mi to vyhovuje. Jako další jsem si objednala tady to Skintra C-čko na obličej. Já jsem původně používala od The Ordinary, ale to mi taky nějak extra nepřišlo, že by na té pleti něco udělalo. Tak jsem si zadala na Kosibele do vyhledávání jakoby parametry toho, co bych chtěla, aby to CDčko dělalo. A vyšlo mi jako nejlepší, nejlíp hodnocený tady tohle. Tak jsem na to teda fakt zvědavá, protože lidi si ho tam hodně chválili. Takže jsem opravdu zvědavá. Takže dva nové produkty a já teda nejsem typ člověka, co by rád zkoušel nové věci. Ale prostě jdu do toho, chci to zkusit a tak. No a potom tady mám teda ještě tady kyselinu hyaluronovou, tu miluju, to používám už asi dlouho, ta je super. A Eliška tady má potom ještě hydratační krém, tak ten jsem ji objednávala, protože jsem říkala, že budu objednávat taky, tak aby jsme nemuseli objednávat jakoby zbytečně dva balíčky, já ji to zítra hodím. Takže ještě Elišce tady. Tak tady jsem vytvořila takovýhle ledíky se zvířátkama, dětem. Poradila mi to kámoška, že je to super tady na ty letní dny. A teda, je to fakt srandovní. Tak na, tady máte. Tak, poradila. To je to rozpustné. Miky je tam, že? Je to to odřežené. Já? No, trošku ho tam čouha. Už komu čouha. Jak jsou tam ty bublinky, všimáte si? Já se také snímám. No, je to příjemný, že? Tak, nám přijel teda rohlík a tohle je prosím pěkně náš nákup na týden. Plus samozřejmě nějaká hygiena a čistící prostředky a podobně. Ale prosím řekněte mi někdo, že jste stejný pažravci a to je dneska úterý večer. Tudíž už jsme dva dny jakoby jedli, takže je to vlastně na pět dní. Můžete mi říct, jestli jste taky takový papánci nebo jenom my. A koupila jsem si tady od Kit & Kin univerzální čistič a jsem na něho fakt zvědavá. Au, koule, nekousí mě do palce. Protože dřív jsem používala plínečky a kosmetiku od Kit & Kinu a teď jsem zjistila, že dělají právě i takovouhle jakoby tady ty čistící prostředky a tak. Tak jsem na to zvědavá, minimálně to teda vypadá hezky, takže lahvičku si asi nechám i až to dojde. Taky milujete pohled do úplně plné lednice. Já to absolutně miluju, mě to vždycky udělá úplně dobře. Zjistila jsem, že když mám prázdnou ledničku, tak mám automaticky špatnou náladu. Tak já jsem vás chtěla dneska teda ještě pozdravit. Já jsem dneska toho asi moc nenatočila, protože jsme jeli k našim do bazénu. A, nebo na bazén. A myslela jsem si, že tam budu něco málo natáčet a nakonec to skončilo tak, že Amča chtěla být s mamkou v práci a my jsme s Vildou chviličku byli u vody a pak jsem si s Vildou sedla, on se chtěl chvíli mazlit a pak prostě usnul a asi hodinu a půl spal na mě, takže jsem se nemohla ani pohnout, takže jsem s ním odpočívala. No, potom si odpočinuli, což bylo příjemný a teďka jsme teda už nějakou dobu doma, přijel nám rohlík, tu jsem vám, myslím, ukazovala dokonce, co jsme kupovali.
ukážu vám, co teda dneska budu dělat na večeři a už asi půjdeme se pomaličku pacifikovat ke spánku a ozvu se vám asi zítra. Zítra nám má přijet balíček ze Zary, co mám pro Vládu k narozeninám. A přemýšlím asi ještě něco, ale asi ne. Ty máš králička. Krásný. No, takže to vám ukážu zítra. To je asi všechno zatím. Dneska je teda strašný vedro. Ale to... Ty mě chceš česat? Tak já si rozpustím vlasy, jo? No, takže Vilda mi chce jít teďka česat vlasy, takže já se s vámi pro dnešek loučím. A ozvu se zase zítra. Dobré ráno, já jdu tady k snídani dělat dětem palačinky. Emča chtěla dneska udělat zelený palačinky, takže jsem koupila špenát. Dám tam tady ty dvě mouky kombinaci, vajíčka, mlíko a tím končím. Takže já to jdu teďka udělat a pak se vám ozvu zase. Tak, tady mám teda už rozmixovanou směs špenátu, mlíka a vajíčka a teď tam jdu teda přidávat mouku. Tak, těsto mám připravený, zahřívám si pánvičku a mám na vás takový dotaz. Prosím vás, jestli někdo máte doma sklokeramickou desku, můžete mi prosím vás říct, jak se tady tyto věci oddělávají dolů, protože já to čistím na nohoubičkou, čistím to normálně sprejem a prostě a já nevím, ale i tak se mi tady prostě dělají tady ty kola a nejde mi to za boha vyčistit. Já prostě nesnáším sklokeramický desky, mám ráda prostě plyn a nechápu, jak to mám odstranit. Takže pokud někdo máte sklokeramickou desku a víte, jak se tady tohohle zbavit nebo z jakého důvodu se to dělá, tak mi prosím poraďte, budu fakt ráda, protože mě to extrémně vytáčí tady ty škaredý flaky. Miluju tady ty barvy špenátových palačinek prostě, to je naprosto geniální. Palačinky jsou ready a já jsem teda si koupila tady ty lepovidla. Kupuju si normálně od Šufana na rohlíku, jenomže teďka měli vyprodaný. Tak jsem to probila, koupila jsem tady od ovocňáka, tak jsem zvědavá, jaký budou, protože ty od Šufana jsou nejlepší, co jsem kdy měla. Tady si dám k tomu tvaroh a ještě tady mám nakládaný švestky. Takže budu mít dneska švestkovou snídaní. Tak jdeme jít, děti. Tak, já nám jdu k obědu tady dělat minestrone polívku. Mám tady na ně nachystané suroviny a tady se mi teda vaří vývar. A já jdu teda zatím krájet a pak vám ukážu, jak to dělám dál.